máte pořádnej hlad teda. Já ne. Lidi. No vidíš to, ty jsi zlatá, že jsem zeptala svět. Líná huba holí neštěstí se říká, viď. Život je vlík, můžu zvládat. Nečme si toho. Poká jsem imunní čistý. První zlatá. No, ale Je po to z práce. Čau, díku. Ona mi to říkala. Čas, já mám žížu. Chápeš to? Mama!